Zdravím všechny příznivce Max Power League u 10. závodu sezóny a 5. podniku na trati Salzburgring na rakouské trati. Tady vidíte průběžné pořadí, které už není úplně aktuální, protože jedeme druhý závod tohohle 5. podniku. Teď už vede Tomáš Konrád před Miroslavem Chvojkou. O tyhle placky se stále jede, z toho se dělá průměr z těchto dvou závodů. A ještě pohled na moji maličkost, která vás tímhle závodem mile ráda provede, i když bylo by lepší, kdyby s větší účastí. No a my už pojďme. Za naším jezdci a podívat se, jak se nám otočilo tedy pořadí. Z první pozice startuje Honza Veselý, který první závod nedokončil a asi nebude ani klasifikován, protože mu padl net. Uvidíme, jak to bude s jeho připojením v tomhle závodě. Doufám, že to nebude s problémy. Druhý Vojta Hujer, který bohužel dlouho držel druhou pozici, nakonec skončil v podstatě v závodě v poslední z jezdců, kteří jeli, tak uvidíme, odešli mu přední pneu, podle toho, co psal do chatu. Třetí Miroslav Chvojka, teď od něj čekám útok na první místo. Čtvrtý Robert Konrád, který skončil druhý, no a pátý Tomáš Konrád startuje, protože se jest samozřejmě pořadí otáčí, tak Tomáš Konrád, který vyhrál první závod a vede šampionát v této chvíli, tuším, že o 7 bodů před Mírou Chvojkou, startuje z 5. příčky, tak uvidíme, jak se mu bude dařit. Dáme si asi jeho start z onboardu. Přece jenom bude kontrolovat zadní příčky. A jsem zvědavý. Ten první start se mu, nevím, jestli se mu povedl v prvním závodě, nebo Vojta Hujer tam udělal nějakou chybku. Nicméně z druhé pozice se vyšvihl na tu první. Tak pojďme na to, dejme si onboard start, ten jsme tady dlouho neměli, asi to bude lepší než koukání z dalekohledu. Je odstartováno. A dobrý start Tomáše Konráda, ale přesto zůstává pátý. Vypadá to, že ano, Vojta Hujer jde do vedení před Honzu Veselého. Uvidíme, jak to bude po první zatáčce. Ne, tam to vypadalo. Ne, Honza Veselý udržuje svou pozici. Druhý Vojta Hujer, takže v podstatě na příčkách se vůbec nic nemění. A pokračujeme dál. 20 minut závodu, čili 13 kol, stejně jako v tom prvním. A Tomáš Konrád, když budu věštit, zřejmě svého bratra Roberta dá, a pak to bude rozestup mezi ním a Mírou Chvojkou. Chvojkou o zlato. Tak pojďme. Pojďme se věnovat Vojtovi Hujerovi, který má před sebou Honzu Veselého. A za sebou Míru Chvojku, na kterého už doráží Tomáš Konrád. Takže tady to vidíme, Tomáš Konrád v těsném závěsu za Mírou Chvojkou. Ne, tam to na útok není, ale opět očekávám stejný vláčky, i když tady už lítají ty pneumatiky, co jsou v té šikaně. Tam možná byl problém s Vojtou, s Honzou Veselým, který možná trošku legl a Vojta Hujer se lekl. Tak, Míra Chvojka útočí na Vojtu Hujera, tak ne, to samé Tomáš Konrád na svého bratra, takže nikoliv, nic nevyšlo. Tady rychlý projezd šikany, ale viděli jste, že kluci ze Sátem to měli projeté rychle. A Honza Veselý stále vede, ale Míra Chvojka už útočí tady na Vojtu Hujera. Ten zatím odolává. Tady jsme vlastně v této vracičce ještě před děti neviděli. Honza Veselý. Zmiňoval se mi, mluvili jsme spolu po prvním závodě. Tam řekl, že mu padl net a řekl, že měl taky nejrychlejší kolo závodu, ale to je mu prý údajně prd platný. Ale není se co divit, zase Vojta Honza Veselý jezdil dlouhou dobu sám, nemusel plánovat útok, nemusel si hlídat zadní vrátka. A teď vypadá, že má spojení celkem dobré. A Vojta Hujer.
Tomu to dneska nezávodím, ten si dneska užije opravdu. Tady tři sáty útočí na jednu Hondu. A Vojta Hujer je jako štvaná zvěř. Ale krásný okamžik tenhle vláček sledovat a vůbec tohle celé. I v pěti jezdcích se dá krásně zazávodit, i když Honza Vašek Jankovský sliboval, že teda už by mohl taky začít závodit, ale Venca to má těžký. Ale o tom asi někdy jindy, možná spíš nikdy. Ale doufám, že ho alespoň na jeden závod uvidíme v této sérii. Jinak David Hančil se už oficiálně odhlásil, teda oficiálně asi na fórum ne, ale už jsem ji zmiňoval, tuším, že závod předtím, že na to prostě nemá čas, což je škoda, každý další auto by tu mohlo být. Standa Vlnas nevím, proč na závod nepřišel, stále jsem ho viděl na webu MPL, nevím. Kde je Honza Veselý? Pátá příčka? Ne. Honza trošku laguje, proto nám to háží tyhle ty malé chybky. Zatím Honza naštěstí není s nikým v souboji. Ovšem, až ho kluci přijdou předjíždět, asi bude trošku problém, jako teď. Nevím, čekali jsme na první závod, jak se to bude vyvíjet. Zatím to vypadá dobře. A že by do toho druhého, když tak nenastoupil, ale v tom prvním nedojel a moc tam v kontaktu nebyl. A teď opět výpadek. Tak my pojďme asi k tomu. My pojďme k Tomáši Konrádovi, který teď útočí na svého bratra. Vidíte tam tu červený Lukoil Seat? Ale ne. No, předpokládal bych, že všichni jezdci mají asi stejný přítlak, čili asi z toho příliš moc nevytáhnou. Možná jen z toho větrného pytle. Ale Tomáš už, co nevidět, asi předjede svého bratra, protože opravdu ten tlak je tam maximální vepředu. Honza Veselý, ano, tady Honza Veselý, Vojta Hujer už na sebe taky útočí. Ty lagy není nic dobrého, proto se asi teď věnujeme více Tomáši Konrádovi, který už je před svým bratrem Robertem. Otázka je, jestli mu to vydrží, protože Robert tady ještě něco málo vymýšlel, ale už tam asi nebylo příliš místa a příliš co vymyslet. No zatím 100% účast, musím to zaklepat, mají Tomáš, Robert a Míra Chvojka. Vojta Hujer tuším naskočil do závodu o něco později. Takže Vojta Hujer na první příčce před Honzou Veselým. Míra Chvojka třetí. A Robert Konrád, Tomáš Konrád teď musí bránit svoji pozici před svým bratrem. Krásný to souboj. A Robert, že by něco vymýšlel. Tady vidíme jeho onboard. A tady nevidíme. Tady si musíme dát tenhle pohled, aby jsme viděli, jak to dopadne, ale Tomáš to má na body. Na body. Na třetí místo zatím hodně daleko. Přesněji nějaké 3 vteřinky, ale myslím si, že není problém to dojet. Honza Veselý za Mírou Chvojkou, takže Míra se nám tam někde dostal před Honzu Veselého. Ale jelikož tam Honza trošku laguje a není na něho úplně pěkný pohled, tak záměrně se mu v uvozovkách snažím vyhýbat. A tady Robert Konrád zpátky před bratrem Tomášem, ale schválně si všimejte, že všechny, tuším, že všechny, jak v prvním, tak v druhém závodě, všechny předjížděcí manévry přišly na konci druhého sektoru v té delší vracečce, nebo před tou delší vracečkou. Jinak musím říct, klobouk dolů, tady na to, jaké jsou tady dlouhé rovinky, tak zatím jsme předjížděli jen v tom jedném místě. A i to může být známka velikosti jezdců.
a hlavně té vyrovnanosti okruhu jak a jezdců. Škoda, že tady nejezdí třeba dvakrát tolik víc jezdců. Hodně dobrý by to byly závody. Na druhou stranu věřím tomu, že bych nevěděl, kde dřív skočit. Pojďme se podívat na nejrychlejší kola. Tady největší top speed má zatím Robert Konrad, ale je to v řádu tisícinek před Vojtou Hujerem, ale je to samozřejmě způsobeno z větrného pytle. A tady opět Tomáš, a tady nejrychlejší kola závodu. To drží zatím Vojta Hujer, a tady Tomáš Konrad opět, tady. Tady je to místo, kde se nejvíce a nejčastěji předjíždí. Tam jsme viděli Honzu Veselého mimo trať, ale naštěstí to byl jenom lak. Prosím, omluvte to, ale Honza se s tím snaží opravdu. Zrestoval počítač, router, ale prostě to nejde. Ta chyba je někde jinde. Jen aby nedošlo k nějaké zbytečné kolizi, to by bylo... Trest by za to asi Honza nedostal. Protože je to způsobeno něčím jiným, než s dětskou chybou. No, nemalujme čerta na zeď, zaklepme to a pojďme se věnovat těmhle krásným soubojům. Bratrskému souboji mezi Tomášem a Robertem Konrádem. Vojta Hujer teďka vede. A Vojta Hujer opět zrychlil své nejrychlejší kolo závodu. A jako jediný je pod hodnotou 1.25. Tohle, i když mu v závěru odejdou třeba pneumatiky, tenhle naskok by mu mohl, říkám v uvozovkách, mohl stačit. A abych nedělal zbytečné, řekněme, zmatky jako v tom prvním závodě, v druhém závodě v Imole. Tady opět útok Tomáše Konráda na Roberta. Tak tady už jsem si udělal malou tabulku z výpočty, takže Vojta Hujer by zastávající konstelace měl 12.25, to je 37 bodů, jestli počítám správně. No, já myslím, že to zase bude stejně perlička v mém podání, takže pro jistotu říkám, až oficiální výsledky na webu budou ty přesné. Honza Veselý se nám propadl, no, bohužel, mu to připojení nejde úplně dobře, ideálně, to je velká škoda. Robert Konrad, Tomáš Konrad, tato bratrská dvojice nás zatím šíleně baví. Že jediný na trati bojují. Je to tam hodně těsné. Honza Veselý teď jezdí těsně za Mírou Chvojkou a Vojta Hujer zlepšuje své... Zlepšuje... tady žeby. Tady už to asi Tomášovi vyjde na Roberta. A měl by se před něj dostat. Na druhou stranu, čím dřív Tomáš bude s Robertem bojovat, tím lepší výchozí pozice pro Vojtu Hujera. To sami platí i o souboji Míra Chvojka a Honza Veselý. Jestli to tady doslova rozdávají. Ne, nebojte se, to je pouze lak. Bohužel, musím konstatovat. Ale minulý závod to Honzovi šlo úplně v pohodě na Imole, takže těžko říct. Míra Chvojka ovšem drží. Celých 9 minut do konce závodu. A Tomáš Konrad za téhle konstelace, kdyby skončil pátý, to by měl 10 bodů, takže by měl 35 bodů. Takže i Vojta Hujer, kdyby vyhrál tenhle závod, by se před něj dostal. No, asi to budu počítat až chvíli před koncem, nebo budu se snažit počítat až chvíli před koncem, protože teď ještě nic není jistý. Ale Vojta Hujer by teď měl teda za téhle konstelace 37 bodů. A Míra Chvojka druhý by měl 18 a 25. Je 43 bodů. A to kecám blbost. 15 a 25. To by měl 40 bodů, takže by byl ve vedení. Takže by opět asi bral zlato, ale nepředbíhejme. Berte to pouze neoficiálně, tyhle výsledky. Počítat budeme, až se chleba dojí celý, nikoli dokud budou zbývat drobky.
Ale Vojta Hujer, vidíte, s luxusní 4-sekundový náskok, tady si myslím, že i když mu pneumatiky odejdou, tak by to nemělo být katastrofální. A tady Robert, tam se slyšeli, myslím, že to byl Honza Veselý, pneumatiky jak pištěli. Doslova, když jsem tohle slyšel v tréninku, tak musím přiznat, že vzpomněl jsem si na brněnský okruh, že jak jsem tam byl naživo, tak přesně takhle ty pneumatiky pištěli. Robert stále drží Tomáše, ale je to férový souboj, kluci si nic nedarujou, na druhou stranu maximální míra respektu a to se mi líbí. Míra Chvojka na první pozici. Tak co se stalo Vojtovi Hujerovi? Tady ho máme až pátého. Doufám, že to bude jenom nějaký lak. Ne. Tak Vojta Hujer, pojďme si to vrátit. Takže. Díváme se... Tady Vojta chytl problémy. Smyky při brždění, ne asi na trávu při brždění. A dívejte, co z toho bylo. A tady ty pneumatiky byly asi z betonu. Takže tak bohužel dopadl Vojta Hujer. Což je velká škoda. A tím pádem možná ani v tomhle závodě nebude asi klasifikovaný, protože 9 ze 13 kol určitě není, tuším 85%, ne, tomu asi nevyjde. To je velká škoda. Mohl mít určitě nějakou z medailí. Velká škoda, ale mohl si za to sám, pokud mu teda nekopl volant, nebo jak to nazvat. Je to velká škoda pro Vojtu a byť se mu tenhle závod moc nepovedl, nebo závod se mu povedl, ale jedna chyba a už nepokračuje, tak i přesto zaslouží respekt a já věřím tomu, že Tomáš Konrád by potvrdil jen má slova, krásně ho proháněl v prvním závodu, do té doby, než mu tradičně neodešly pneumatiky. No, první tedy bez problémů, Míra Chvojka, ale věřím tomu, že určitě rád by si to vybojoval. Škoda, Vojta měl opravdu luxusní náskok, ale přišla chybka, no. Honza Veselý, druhý místo zatím drží, třetí Tomáš Robert Konrád a čtvrtý tedy Tomáš Konrád. Do konce závodu necelých 5 minut uvidíme, jestli tenhle předjížděcí manévr Tomáši vyjde. Tomáš je přeci jenom i v kvalifikaci a tréninzích to potvrdil, rychlejší než jeho bratr. A jeho bratr Robert navíc už toho měl po prvním závodě plné zuby. Psal, že přišel právě z práce, pak jeden závod, druhý závod. No a teď jen doufám, že mě nevypadlo spojení. Tak teď jsem si oddychl. Tohle byla chyba zřejmě u mě nebo u nás na serveru, která stále pokračuje. No nicméně, ať to dopadne, jak to dopadne. Míra Chvojka, první, druhý Honza Veselý, třetí Robert Konrád. A tady máme nějaké problémy. Bohužel. Takže já se omlouvám, tenhle závod končí nešťastně. Tak prozatím oficiální výsledky najdete na našem webu. Prozatím naschledanou. Bohužel.